Příští stanice Bukovno. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Bukovno. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Líny. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Líny. Zastávka Neznamení. Příští stanice Tatusice. Tatusice. Příští stanice Skalsko. Skalsko. Příští stanice Sudoměř u Mladé Boleslavy. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Sudoměř u Mladé Boleslavy. Zastavíme. Příští stanice Trnová. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Trnová. Zastávka Neznamení. Příští stanice Vrátno. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Vrátno. Zastávka Neznamení. Příští stanice Skramouš. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Skramouš. Zastávka Neznamení. Příští stanice Mšeno. Mšeno. Příští stanice Tanina. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Tanina. Zastávka Neznamení. Příští stanice Živonín. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Živonín. Zastávka Neznamení. Příští stanice Nebužely. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Nebužely. Zastávka Neznamení. Příští stanice Lhotka Umělníka. Lhotka Umělníka. Příští stanice Lhotka Umělníka, zastávka. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Lhotka Umělníka, zastávka. Zastávka Neznamení. Příští stanice Hleď sebe. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Hleď sebe. Zastávka Neznamení. Příští stanice Mělnická Brutice. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Mělnická Brutice.
Zastávka na znamení. Příští stanice Velký Borek. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Velký Borek. Zastávka na znamení. Příští stanice Mělník. Konečná stanice. Mělník. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.